Hospodské kvízy, ale také šnops, jsou čím dál více oblíbenější na dědinách. Karetní hra nazývaná též 660 či 66, oblíbená v Německu a zejména Rakousku pod názvem Schnapsen, v Maďarsku Schnapsli. Povídá se, že se poprvé hrála roku 1652 v hospodě s číslem 66 ve vestfálském městě Paderborn. A šnops, šnaps je kořálka, kterou zaplatil neúspěšný hráč za prohranou hru. Nejčastěji se hraje tak, že dva a dva hráči hrají spolu. Tito sedí křížem, karty se zamíchají, každému se rozdá pět karet, určí se trumf a přebíjí se. V každé obci se mohou pravidla mírně lišit. Kam jsme se to vydali, abychom se o šnopsu dozvěděli více? Jsme v Josefově v hospodě u Klečků a koná se tady tradiční turnaj ve šnopsu. A máme tady paní Zdenku Lastovičkovou, která v podstatě je možná i přebornici, takže já se zeptám, co vás sem přivádí na turnaj? No vlastně já se na to celý rok těším, protože vlastně tady se setkávám se svými kamarády, s kterými jakože roky hrajeme, já už myslím, že tak 25 let. A vlastně člověk se s nima, jak se potká, tak vlastně si tady s nima dobře povykládá a hrozně se na to těším, je mě tady dobře. Takže a jako navštěvujeme i tady sousední dědiny, Bojanovice, Hodonín, jezdívali jsme do Hrušek, do Břeclavy. Tady ty turnaje v tom šnopsu jsou oblíbené, jsou časté tady v okolních dědinách? Ono se to hraje vždycky na Vánoce. A potom třeba po novém roku, kdy je ještě takové, jakože ještě není práce na poli a prostě pilno. No a potom velikonoční, jo, ten bývá taky jakože, nevím, jestli pořádá tady u Klečku, ale v Prušánkách bývá vánoční i velikonoční. A paní Lastovičková, jste, odkud jste? V Prušánek. Na tom nejvíc baví? To setkávání s lidmi nebo i ta samotná hra, můžete to trošku popsat? Já jsem úplně jakože fanda do té hry a hrozně to prožívám, hrozně se mě to líbí a odreaguju se u toho. Jak je váš největší úspěch? No já si myslím, že takových 15 prvních už mám a druhé a třetí, jakože daří se nám, jako mám dobrých kamarádů, s kterým to hraju, jakože roky jsem hrávala s jedným a teď vlastně hraju s druhým a rozumíme si a jako ono je to aj o tom, že musíte být sehraná, jako ta dvojka. No a já si myslím, že jsme, no a jeho to baví mě taky. V Josefově v hospodě u Klečků má turnaj již dlouholetou tradici. Letošní ročník je již 25. a přihlásilo se opět kolem 30 hráčů. Ceny pro vítěze věnovala jednak hospoda u Klečků, jednak přispěla obec Josefov a sponzorem je pivovar Starobrno. Který turnaj tady v dědinách nebo v okolí, vlastně, který máte nejradši, který je váš nejoblíbenější? Ono je to úplně jedno, já se těším úplně na všechny, že teď vlastně jsme hráli v Prušánkách, tam jsme vyhráli, teď jsme pozvaní do Moravské Nové Vsi, myslím 13. ledna, pak pojedeme do Dolních Bojanovic, jo a pak už budu Velikonoce, takže to tak vyjde a můžu se těšit ještě. A jak si dneska vedete? No dneska nám to moc nejde, protože co zavolím, tak jsou úplně jiné karty, takže dneska to není nic moc, ale samozřejmě nemůžete po každé vyhrát, takže když jsme vyhráli před 14 dny v Prušánkách, tak si jsou zase ráda, že si tady zahraju a povykládám s klukama.